Kolonialismus a imperialismus. Podívejte se na mapu zachycující svět v roce 1914 a rozhodněte, které země byly největšími koloniálními mocnostmi. Kde přesně měly své kolonie? Burská válka, která trvala v letech 1899 až 1901, byla mezi kolonizátory, tedy mezi Brity, a mezi obyvatelstvem, které tam přišlo mnohem dříve, ale taktéž to byli kolonizátoři, a to Nizozemci, kteří se nazývali Bůrové. Z názvu tady už víte, že se to odehrávalo v Jihoafrické republice, v dnešní Jihoafrické republice, a na stranu Bůrů, tedy Nizozemců, se přidal taktéž kmen, nebo se přidal taktéž kmen Zulů. Nakonec v této válce, která tady dala název i Burským oříškům, zvítězili Britové a je doloženo, že Britové v této válce také prvně použili vám asi známý koncentrační tábor.